Já si taky už beru tohle, protože na tu MP5 to nemám ale. Oh my god, yep. Yeah. Je tady. Vidím, vidím, vidím. Označený. Kurva, ani jsme loadout, vole, ten hovno, vole. Hodí padlo. To je tuhle, vole. Ze spodu. Ale to víc. A kde ty jsi, bro? Tak to celou úplně vybrý. Vole, Toro. Vlevo. Enemy contact. Co tam byli tři, bro? Je to úplně, bro. Já třeba důzat, ale... Roza. Pěkný loadout, to tam byl potíž. Já jsem tam jednoho downnul nahoře a ten druhý, ten s tím štítem, tak tomu zbyl milimetr. A tam šel další. Co to bylo, co to? Co to tři týmy, čtyři lidi? Good. Všechny si dají, vole. Jo, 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 jde si štětí, všechny si dají. Watch your mouth, your job is down. Well done. Že by mě chtěl popravit? Je, se vypazil ven, je to ten. Zvedněte se, dělejte. Ale vy vás si. To z třechy přes zeď, vole, roztřaťkoval, vole. Mě dostal s karkou ten píčku, vole. Ještě jeden. Oni jsou na té střeště vzadu. Nice. Nice, vole. Lol.